Univerzální návod na rosičku do fitka. Vzít si válec a zahodit ho, protože jsou daleko účinnější metody. Já rosičky rozděluji podle toho, co cvičím. Takže mám rosičku na spodek těla a rosičku na vršek těla. Přesto jsou nějaký principy, které po každý dodržuju. Takže moje rosička začíná kontrolovanýma klubníma rotacema. Když jsem se rozehřel, udělal jsem si cars, potom přicházím na rotátory. Ať už cvičím kyčel, ať už cvičím koleno, ať už cvičím rameno, vždycky začínám rotátorama. Místo toho, abych progresivně přidával váhu na tom cviku, tak zároveň tou rosičkou vylepšuju své klouby. Potom přicházím na lineární pohyby, takže začínám třeba nějaký extenze nebo nějaký zakopávání. Snažím se nahnat krev do těch tkání a nemusím se bát, že se něco posere. Víceméně rozmezí té rosičky je 5 až 10 minut. Mít dobře stanovený cíl toho tréninku je nesmírně důležitý, protože podle toho já potom strukturuju ten trénink. Abych byl konkrétní, dneska mám prioritizaci na záda. Takže cílem tohle tréninku je hypertrofie zad. Takže dneska to bude konkrétně latissimus. Takže mám nějaký zásobník cviků, podle kterého já ty cviky vybírám a z toho si vyberu ten nejdůležitější, nejhlavnější cvik, kterým půjdu do selhání. Takže tady to nepůjde. Takže já moc dobře vím, co v ten trénink já musím udělat, co je pro mě podstatný, co pro mě podstatný není a podle toho strukturu ten trénink. Takže dneska mám vršek těla, cvičím záda, cvičím latissimus. Potom se odejdeš ramena a prsa. Největší úsilí dám těm zádům. A jelikož využívám nějaký biomechanický principy, tak na záda využiju tři cviky. Jeden cvik budu mít horizontální přítah, kde budu přitahovat takhle, potom budu mít vertikální přítah, kde budu přitahovat takhle a potom pojedu vršky za. Takže střední část trapézu, rombický svaly atd. To mám tři cviky a určitě na dvou z nich půjdu do selhání. Co posloucháš ve fitku za hudbu? Kolik cviků mám na party. Takže ono není úplně důležitý, kolik cviků já udělám. Důležitý je celkový volumen, který já udělám na tu party za celý ten týden. Ale to, co je podstatný, je, kolik úsilí je na tom cviku, v jaký intenzitě se budu pohybovat. Ale když vím, co je teda cílem toho tréninku, podle toho si můžu určit to, kolik cviků a kolik úsilí dám ty jednotlivý party. Další část toho tréninku už budou nějaký sekundární a terciární cíle. Sekundární cíl budou ramena, ale nejdůležitější je celkové volumen za ten týden. Jaký je to studovat fyzioterapii? Je to asi jako podepsat na 3 roky smlouvu s ďáblem. Nicméně stojí to za to, je to docela náročný, studium není pro každýho, protože se jít na zadku učit se, blabla, jste furt v nějakém zápřehu, do toho máte spoustu praxí. Ale když to kousnete, tak do konce života máte jakoby kvalifikaci, což je jako skvělý. A hlavně je potom strašně užitečný. Takže já mám odcvičený záda, odjel jsem unilaterální vertikální přítah, potom unilaterální horizontální přítah a potom jsem dal ještě bilaterální horizontální přítah, který byl víceméně jako feeder, byla to nižší intenzita. Sekundární cíl tohoto tréninku je hypertrofie ramen. Odcvičil jsem si zadní ramena, protože ty ještě počítám do tréninku zad, nebo je to víceméně nějaký přechodný cvik. Teď mě čeká poslední takový důležitější cvik na ramena, což budou nějaký tlaky. Bude to zároveň indiferentní trénink tricepsu, takže nepřímo zapojen triceps. Potom se odjedu ještě jeden cvik na triceps, většinou volím nějakou unilaterální extenzi. Mimochodem, tady to je skvělý stroj, který jsem nakonec zvolil jako cvik na prsa a přední ramena. Umožňuje mi dobře zacílit tu horní část prsního svalu, zároveň hitnu i ramena, takže dva v jednom, výborný stroj. Je možné se k tobě objednat na fyzio a online coaching? Momentálně ne, ale pro mý odběratele na Hero Hero brzo bude taková možnost, že se budou moct domluvit osobní trénink, fyzio, anebo potom víc nějaký individuálnější plán. Hele, trénuju sám nebo mám sparinga? 90% trénuju sám a když už tě trénuju, tak je to většinou Honza Krasnický. S kým bys rád točil? Jelikož jsem členem Swaglift týmu, tak budu hodně točit se členem Swagliftu. Potom mimo Swaglift tým mi napadly dvě jména, ale to se ještě nechte překvapit. Samozřejmě by to nebyl můj trénink, kdybych sem nedal nějaký divnej crazy cvik. Takže teďka odjedem biceps a odjedu ho pomocí continuous tension techniky. Takže technika, kterou využívám z vnitřního modelu, že na rozdíl od dynamiky QI, já budu dělat konstantní kontrakce celý té zóně toho bicepsu, celý té zóně té flexe. Tak se dostávám už do tady toho úhlu. Já zároveň trénuju sílu i v tom konečném rozsahu flexe. Kde se vidí za 5 let? Jak dlouho cvičím? Momentálně cvičím nějakých 50 minut. Myslím si, že tohle je nějaká optimální délka tréninku. Takže okolo té hodiny. Bavíme samozřejmě o hypertrofii, nějaký silovější tréninky vyžadují větší čas, ale myslím si, že jakmile máte tréninky, které jsou delší jak hodinu, tak už můžou být kontraproduktivní. Takže když se budete držet okolo té hodiny, hodiny a čtvrt, tak si myslím, že uděláte dobře. Samozřejmě záleží na tom volume. Zase, jak jsem říkal, důležitá je ta intenzita, která se nasčítá během toho týdne.
Jinak teďka jsem odjel bilaterální feeder na latissimus, takže nízká intenzita, jenom nějaký rychlý opáčka. Jenom jsem tam ještě nahnal krev, aby se trošku napumpoval. Budeš mít vlastní merch. Jelikož jsem grafik, tak bych si ten merch sám i chtěl navrhnout. Určitě bych něco chtěl udělat, ale ještě na to čas. Taky jsem dělal sport, než jsem cvičil ve fitku. Předtím jsem hrál americký fotbal za Karlovy Vary Warriors. Hrál jsem na pozici wide receivera, linebackera, running backa a skončil jsem jako D-linař. A věnuju se jak silovému tréninku, tak hypertrofii. Teďka víc cvičím hypertroficky. Co se týká mých výkonů, tak jsem dal 300 kg na mrtvej tah, když jsem měl nějakých 90 kg. A momentálně mám víc taky rekreační tréninky, víc cvičím hypertroficky, ale zároveň mám v plánu se zase vrátit do silového tréninku a zvednout nějaký pořádný mrtvej tah. A jelikož moje tréninky jsou dost krátký, takže do těch 50 minut jsem většinou hotový. Je to z toho důvodu, protože využívám to nízký volume. Trénu dosahání využívám třeba ten systém ISF a to neznamená, že jdu hnedka domů. Takže když vyhodím všechny ty junk série a všechny ty cyky, které jsou víceméně zbyteční volume, tak mám dost prostoru na to, abych se věnoval těm důležitějším věcem, jako jsou klouby, jako jsou nějaký aferentní flow. Já se zaměřuju na sebe, já se zaměřuju na to, abych já sám sebe lepšil. Plánuješ nějaké závody? Momentálně žádný závody neplánuju. Mám teďka trošku jiný cíle a mě daleko víc baví někoho připravovat na závody, takže rád se starám o ty sportovce. Koukám, tady nějaký borci jedou kars, jedou to asi s 2 kilama a docela dobrý. I mi lidi píšou, že vidí dost často kars ve fitku. Tak jen tak dále to pecka, mám radost, že aspoň trošku jsem přispěl k tomu, že se lidi rozličou nějak normálně. Proč jsem začal cvičit? Myslím si, že podle těch fotek to bude naprosto jasný. Jestli se nelíbí tady v Primě, jelikož jsem tady začínal cvičit, tak je to taková moje alma mater společně s Bikrosem, takže jo, líbí se mi tady, ale špatně se tady natáčí. Ani nevíte, jaké je to hrůza natáčet sám ve fitku, když si dáte doprostřed fitka kameru, stativ a mluvíte prostě do prázdna, je to šílený, takže teďka s tím nejsem úplně komfy, ale co se dá dělat? Ještě tomu, když děláte úplně všechno, takže já si napíšu scénář, vymyslím si, co budu říkat, když je to na studiu, všechny ty informace, co budu říkat. Dělám si sám kameramana, dělám si sám střihače, dělám si sám editora. Už třetí den stříhám tohle video. Tyjo, proč se nenatočil ty Q&A jako všichni ostatní na jeden záběr? Já mám vlastně všechno. Takže jsem Pavlis a Hans v jednom. To, že to dost náročně, dokážu si představit, že bych jenom přišel před kameru a začal mluvit. Jinak můj momentální trénink je takový freestyle, říkám tomu freeride. Už nemám cukr. Teď není to jenom o tom cvičit jenom na výkon, cvičit jednu sérii dosahání, vybírat jenom ty biomechanicky nejlepší cviky. Já cvičím i dost těch junk sérií, samozřejmě v nízké intenzitě a dávám se na to pozor, ale cvičím i série, které třeba nemají úplně žádný takový efekt, mají spíš takový ten psychologický efekt, že mi to třeba baví mě cvičit, baví mě se napumpovat, baví mě i nějaký cviky, které třeba nejsou tak dobrý jako jejich některé alternativy. Takže i tohle nepodceňujte, cvičte, hlavně, že vás to baví. Názor na koně. Odkud jsem? Habartov. Kolik mám koček? Mám jednu kočku, která se jmenuje Margotka, a potom mám ještě jednoho ledního medvěda. Jak často cvičím? Pořád. Já vlastně ve fitku bydlím. Kde se vzděláváš mimo školu? Tady vám ukážu nějaký moje certifikáty, který jsem si udělal. Nicméně to neodpovídá o tom, jak jsem dobrý, jestli jsem nejlepší, jestli trénuju s nejlepšíma na světě. Vypovídá to jenom o tom, kolik jsem ochotnej vrazit peněz do vzdělání. Budeš se snažit o profikartu? Pro nás není profikarta, pro nás je doktorát, takže třeba PhD. Určitě bych chtěl dál pokračovat ve studiu, nechci zůstat jako bakalář, takže bych chtěl dál studovat magistra a případně bych chtěl pokračovat i na PhD, nicméně jak to bude, to nikdo neví. Po kolika letech jsi byl spokojený ve fitness? Když jsem měl tu nejlepší formu, tak jsem na tom nebyl úplně psychicky nejlíp. Měl jsem takový horší období. Potom, když jsem měl tu formu horší, tak jsem se cítil daleko líp. Nicméně myslím si, že nejdůležitější je být spokojený teď a tady. Myslím si, že to, že člověk nějak vypadá, neznamená, že hnedka je spokojený, že ve všech těch oblastech toho života je to OK. Takže nejdůležitější je být spokojený teď a tady a najít si v tom nějaký balanc. Budeš dál dělat fyzio nebo budeš influencer? Baví mě studovat fyzioterapii, baví mě dělat fyzioterapii, ale zároveň baví natáčet, baví mě tady to, i když jsem nikdy neměl záměrem být youtuber, nikdy jsem neměl záměr být nějaký influencer, but here we are. Nicméně chtěl bych to propojit, chtěl bych udělat i fyzioterapii jako youtubeový kanál, chtěl bych udělat nějaký edukativní content i pro lidi, co by třeba fyzioterapii chtěli studovat, protože nikdy nic není. Rada pro budoucí studenty fyzioterapie. Určitě se podívejte na můj podcast Fyzioterapie. V každém díle je spoustu typů pro fyzioterapeuty a hlavně pro studenty. Co tě přivedlo ke studiu fyzioterapie? Jelikož to byla dost komplikovaná složitá cesta, tak tady ti odkážu na můj podcast Fyzioterapie, kde v prvním díle jsem se o tom bavil. Jaká je tvoje největší slabina?
Názor na kalisteniku a crossfit. Já mám kalisteniku rád, využívám hodně prvků z kalisteniky. Myslím si, že třeba i muscle up na kruhách je nejlepší cvik na vršek těla, co existuje. Co se týká crossfitu, tak 11. až 13. srpna jsme s celým týmem Swaglift na gamesech v Budějovicích, takže tam nás můžete potkat, můžete se tam s náma pokecat. A jinak můj názor na crossfit zatím říkat nebudu.